Ahoj, mé jméno je Ferny a vítám vás u nového videa. Poslední video, které jste viděli, byly moje knižní plány na léto. A já teda s hrdostí musím říct, že 3 knížky z těch knih už jsem přečetla. Byly to teda ty knížky, které jsem vám ukazovala, že si beru na dovolenou. A vyšlo mi to tak akorát, s tím, že teda poslední knížku jsem přečetla vlastně v autě po cestě domů. Takže mám ze sebe neskutečnou radost, že jsem přečetla 3 knížky za týden, což se u mě nestává zas tak často. A dáme se teda do toho, já tady teda mám tak jako šaty, tak doufám, že vás to nějak nepohoršuje. A dneska jsem byla na bazéně, takže jsem taková ještě jako z toho sluníčka taková vyhecovaná. A pustíme se do toho. Vy jste všechny 3 knížky už viděli na Instastories a já jsem řekla, že vám o nich moc nechci říkat svůj názor, že vám ho řeknu právě teď. Takže dobře, že jste klikli na tohle video, můžeme svoje názory posoudit, porovnat. První kniha, kterou jsem teda přečetla, je Probuzení Simona Spíra. Já jsem se na tuhle knihu neskutečně dlouho třepala, koupila jsem ji v levných knihách, protože byla natržená. Jsem neskutečně ráda, že jsem si ji koupila. Já jsem teda jako slyšela o ní strašně hodně chvály ze všech stran, všichni ji hrozně vyzdvihovali a já jsem si poříkala jako proč? Proč? Určitě to bude taková jako průměrná nějaká knížka, ale to ona nebyla. Tahle kniha je pravda, že je určena spíše pro menší čtenáře, nebo mladší čtenáře. Spadá teda do LGBT literatury a mně teda přijde, že je taková hodně odlehčená, protože když si přečtete jiné knížky, tak nemyslím si, že všichni rodiče jsou tak tolerantní jako Simonovi, když ten člověk přijde s coming outem, nemyslím si, že je to vždycky tak růžové. Nemyslím si, že jeho přátelé to přijmou takhle, že škola to přijme takhle, jak bylo v téhle knize. Takže opravdu si myslím, že je pro mladší čtenáře, aby ten svět neviděli tak černě, aby neviděli to odsuzování těch homosexuálů. Já jsem furt jako čekala, kdy mě ta kniha jako začne bavit, protože já jsem četla a říkala si, no jo, ale to není nic special, to je prostě normální příběh. Je hezký, je milý, čte se to rychle, snadno, ale není ničím výjimečný. No ale on je výjimečný. On je výjimečný tím právě, jak je podaný, tím, jak končí, tím, že právě tohle je ta kniha právě určená k tomu, aby vy jste ten svět neviděli tak černě, abyste si řekli, jo, možná jsou někde tak, jako ti lidi pořád ještě hodní, možná, že ti lidi ještě dokážou to tolerovat, možná, že takhle by to mohlo být, nebo by to mělo být. Tahle kniha podává úplně nový jako pohled na tu celou kauzu jako LGBT, a myslím si, že by tahle kniha měla být více čtená, hlavně teda těma mladšíma, jak už jsem říkala. Líbila se mi hodně, musím ji zařadit mezi jako jednu z nejlepších podle mě z těchto knih. A právě jak jsem říkala, že je to na mě moc takové miloučké, hodné, klidné, tak právě pravým opakem je ta kniha Líbali jsme se, kde tam vidíme, jak to teda jako dneska je, nebo jak to brali lidé a jak teda se s tím ta společnost nedokáže vypořádat. Takže tohle je pravý opak a ta kniha je za tím účelem napsaná. A já teda mám na vás dotaz, jestli byste chtěli vidět moje srovnání kniha versus film, protože já jsem se včera koukala na film a jsem z něho trošičku taková na váškách, tak bych to možná i srovnala, jestli byste to chtěli vidět. A druhou knihou, kterou jsem přečetla úplně z jiného soudku, je kniha Temnou chodbou. Tuhle knihu mám neskutečně dlouho doma a čekala jsem od ní, že bude hororová, tajemná, strašidelná. To ona byla. Ale v první části, ta druhá část, kdy se došlo vlastně k tomu rozuzlení, už to byl takový jakýsi hon, taková jako akční věc, kdy oni se snažili jako utéct, přežít a dostat se z toho, ale ne takovým tím způsobem, jak byste čekali. Tohle je taková zase pro mladší čtenáře bych řekla jako knížka. Mně se to líbilo, ale nesplnilo to moje očekávání. Já jsem od toho měla hrozně velké očekávání a to možná byla moje chyba. Ale jinak jako kniha fajná, nebyla špatná. Přečtěte si a uvidíte. A poslední knížka, kterou jsem dočetla, přečetla a přelouskala je Postel a naopak tahle mě teda zklamala. Ona je docela náročná, protože vy tam musíte sledovat, kde, kdy, co, jak se děje, protože se tam prolíná minulost s přítomností a budoucností. A je to takové jako, na začátku je vlastně minulost, dostáváme se do přítomnosti a pak ta přítomnost je z budoucnosti a zase se projíná z minulosti a je to hrozně složité. Mně se nepodařilo dopátrat, jestli je to podle skutečné události, jestli ten člověk fakt byl nebo jestli to vymyslel autora. Já bych docela i jako ráda viděla film podle téhle knihy, protože si myslím, že by to bylo hodně zajímavé.
Ono, jako nevím, jak by udělali toho pána, protože je pravda, že ten pán měřil, vážil 600 kilo na konci, kdy 20 let nevstal z postele. A mi to přišlo hrozně smutné, jak někdo může rezignovat na život ve 25 a rozhodnout se, že už nikdy nestane z postele. Mu to na konci si myslím jako došlo, protože on tak jako byl z toho smutný. A já nechci spoilerovat, protože ten konec je velký boom, jako trošku mě to dostalo, trošku mě to překvapilo. Ale přečtěte si to sami, protože ten konec jsem fakt jako moc nečekala, jako bylo to takový jako zvrat docela. A další knížka, teda, kterou mám rozečtenou, je knížka Cancel a to je takový neskutečný blábol, to je taková neskutečná kravina a já jsem z ní neskutečně naštvaná, zklamaná. Jako vidíte, že jsem tady za 2 dny, takže čte se to hodně rychle a já doufám, že třeba ten konec bude trošku jiný a že mě to třeba i něčím možná doufám překvapí. Ale zatím teda jedno velké zklamání. No a to je teda všechno. Určitě mi dejte vědět, co teda čtete teďka vy, jak trávíte léto. A já se budu těšit na vás zase u dalšího videa. Ahoj!